Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska vám chci říct otázky a rovnou i odpovědi na nejčastěji kladené otázky, které mi chodí. Rozhodla jsem se na to, že protože nestihám úplně odpovídat na všechny zprávy tak, jak bych chtěla a je škoda, že na některé musím odpovídat tolikrát, i když už na ně ty odpovědi různě jako po YouTube a tak jsou. Chápu, že nejde jako sednout a zlídnout všechny videa, že vás to třeba nezajímá, že jenom chcete jako vědět tohle. Tomu rozumím, ale prostě já to nemám nějak šanci stíhat. Takže zkusím teďka říct takový fakt nejčastější otázky a třeba to někomu pomůže. První nejčastěji kladená otázka je, jak zhubla, jak zhubnu, můžeš mě pomoct a tak dále. Co se týče nějakého toho programu na pomoc vám s jídelníčkem nebo to, o tom budu mluvit úplně teďka někdy jindy, takže to ještě chvilku vydržte. Rozhodla jsem se to všechno udělat trochu jinak sformulovala svůj život, ale čekám, až to všechno jako bude uzavřený, až to budu mít všechno na 100% domluvený a pak vám jako řeknu, co je novýho, kde budu teďka pracovat a co budu teďka dělat a jak se budu dál třeba vzdělávat a jestli budu teda tvořit nějaký jídelníčky nebo budu tvořit nějaký prostě poradenství pro vás a tak. To jako ještě chvilinku počkejte, ale myslím si, že už třeba do týdne, do 14 dnů vám budu moct všechno jakoby říct, jak jsem to vymyslela, ale nechci to jakoby teďka zakřiknout. Jinak já chápu, že se mi na to jakoby ptáte, na to, jak zhubla nebo jak mám zhubnout, protože se většina z vás ke mně dostane přes to moje nejsledovanější video, kde mluvím jakoby o tom, jak jsem zhubla, který teda mimochodem kvalitativně a co se týče toho, jak se tam stydím, je takový zvláštní, takže možná bych ho měla začít znova, protože se za něj malinko třeba stydím, protože tam jsem taková zhrbená a strašně tam tak jako, prostě nemluvím tak, jak mluvím třeba teďka. No, ale co jsem teda chtěla říct, aby to mělo teda nějakou věcnou hodnotu. Odpovídám těm slečnám vždycky to stejný, že musí přemýšlet nad tím, co jí, že jo, protože to je prostě ten základ. Jsou různé kalorické tabulky, kronometr, kam si můžete zadávat to, co jíte a máte přibližnou představu toho, jestli máte hodně bílkovin, málo bílkovin, jestli jíte moc cukru, moc tuku a z toho jde vyjít. Protože pokud prostě stravy vůbec nerozumíte a ani jako nechcete o tom si nějakou extra zjišťovat, tak tohle to je něco, co vám zabere prostě chvíli z toho dne a vy můžete zjistit, jak na tom jste. Potom taky říkám takový jako základní pravidla, prostě nejíst nic smaženého, necpat se žádnýma sladkostma, čokoládama, přidat na ovoci, na zelenině, pít vodu, jít se ven jako proběhnout, projít a tak. Jo, takže protože na každého z vás platí něco jiného, protože jste každá úplně jiná, protože nevím, jak pracujete, chodíte do školy, sice sedíte, běháte, jestli jíte málo, hodně, tak prostě já z jedné zprávy ani z deseti, já vám nedokážu prostě říct, jakoby, co máte v tuhleto chvíli dělat. Takže to je jenom k tomu, jako klidně mi napište, mě hrozně jakoby baví ty vaše příběhy, nebo i když mi píšete, že třeba na sobě jako začínáte makat, tak já vás ráda jakoby v tom podpořím, ale takový to jako poraď mi, jak mám zhubnout, to prostě není něco, na co se dá jako odpovědět přes zprávu, že bych vám jako napsala, kup si tyhle prášky a za měsíc budeš prostě top modelka, to prostě takhle není, to je prostě práce na dlouho, vy si musíte chtít zjišťovat informace, vy musíte přemýšlet o tom, co jíte. A jsou prostě takový pomalý krůčky, proto natáčím, co jsem dnes jedla, abyste viděli inspirace na různý jídla, proto natáčím i různý další videa, kde prostě se dozvídáte o těch nějakých potravinách a třeba i o tom, co kupovat a vidíte, co jakoby jím a co nejím, že jo. Takže proto to natáčím, abyste měli nějakou inspiraci, ale prostě takhle jednoznačně žádný návod, že bych ho měla jako někde napsaný a každý to posílala jenom CTRL-C, CTRL-V, to prostě nejde. Takže to by byla ta nejčastější otázka. Ještě jedna častá otázka k tomu hubnutí je, ty jsi opravdu zhubla jenom jídlem? Tak ono, asi to tak jakoby hlavně je, protože už já jsem jako na pohybu přidala, neválela jsem se jako doma a nejedla a proto hubla. Ale taky všem jako říkám, že to taky nebyla ta úplně nejlepší jakoby pro moje tělo věc. Bylo by určitě lepší, kdybych to jídlo třeba jedla tak, jak jsem jedla, ale toho pohybu zařadila víc, protože je prostě dobrý, když je to vyvážený. Ale jak prostě už jste si asi všimli, tak já jsem docela líná, nebo
Jako nemyslím si, že jsem líná, ale nebaví mě prostě sport, nemám žádné jako potřebu pohybu, i když prostě mi je dobře, když se jdu zaběhat, zacvičit, tak nedělá mi to zase tak skvělý pocit, že bych to měla jako chuť dělat další den znova. Takže určitě je důležitý mít vyvážený stravu a pohyb, řekne vám to jakýkoliv doktor, odborník, neodborník, kdokoliv. Takže jestli začínáte hubnout, tak určitě to podpořte tím pohybem, protože půjde vám třeba to rychleji, budete mít ze sebe větší radost, budete zpevněný, protože ono jako zhubnout, ale mít pak ještě jakoby pěknou postavu jsou taky dvě věci, jo, taky bych teďka prostě ještě nešla někde v plavkách ven, jako nepromenádovala se, takže určitě, když chcete zhubnout, nebo začínáte jíst nějak zdravě, určitě to podpořte pohybem, určitě se hýbejte, najděte si něco, co vás bude bavit, možná to budete hledat dlouho jako já, ale já věřím tomu, že to taky jednou najdu. Další otázka, co mi chodí, tak je, na co natáčím. Takže natáčím na, tohle to mám napsaný, takže si takhle zamžourám. EOS 700D, je to od Canonu zrcadlovka. Mám k tomu nějaký objektiv, který je 18-55mm. Tamhle nějaký průměr 58 mm, vůbec technice nerozumím, prostě jsem hledala různě, na co natáčejí jiný lidi, když jsem si chtěla koupit nějaký foťák a věděla jsem, že taky chci prostě něco, na co budu moct vyfotit hezký fotky, ať už jídla nebo i prostě jiných věcí, aby tom jako, když už do toho budu investovat nějaký peníze, tak aby mi to jako splnilo víc věcí. Jestli vás zajímá, kolik to stálo, možná kolem 15 tisíc i se stativem a kartou do toho foťáku, takže to jako nebyla úplně levná sranda, ale prostě chtěla jsem něco, abych zase se za chvíli nemusela kupovat žádnou novou. Spoustu mi taky píše, jako, že bych chtěla natáčet, tak jako jestli, co si má koupit a tak. Já si vůbec nemyslím, že mám teda za ten čtvrt rok jako právo vám říkat nějaký rady a tipy, ale zrcadlovka je super na takovýhle povídací videa, protože jsem zaostřená, je docela pěkný obraz, na to, že nemám mikrofon, tak je furt ještě docela dobrý zvuk. Na takový to, co natáčím třeba, co jsem dnes jedla, nebo vlogy, tak si myslím, že to jako není dobrý, protože je slyšet, když to zaostřuje, je to těžký, takže prostě je to rozklepaný obraz, nemá to pořádný stabilizátor. Je to možný, že to je všechno tím objektivem, jo? Protože jsem taky někde četla, že prostě ty, jakoby, mohla bych si pořídit jiný objektiv a díky tomu by to bylo jako tichý, nebo bych si mohla pořídit nějaký stabilizátor obrazu a tak dále. Říkám, moc tomu nerozumím, jenom vám jakoby teďka říkám, co, na co se mě často ptáte a co si o tom jako myslím. Takže jsem ráda, že jsem si tenhle foťák pořídila, ale teď možná přizmu to jakoby nechám být, ale když mě to ještě bude všechno bavit a vás to hlavně bude bavit, tak si asi na jaře koupím nějakou vlogovací malou kameru, s kterou prostě budu moc chodit ven a vyprávět vám něco venku. Tady s tím foťákem to prostě moc nejde, proto je to venku vždycky spíš o záběrech, protože když fouká vítr, tak je špatný zvuk a tak dále. Taky se ptáte, jestli je přítel vegan? Ano, je. A bydlíme teda spolu. To je taková další častá otázka, ale myslím si, že to je z těch videí docela poznat. Další častá otázka je, čím krmíte psy? Kdo mě jak sleduje, tak ví, že je krmíme vegansky, že jim vaříme, anebo že jim kupujeme granule veganský. No a samozřejmě, že pokaždé, když to takhle někde řeknu, jako jsem to řekla teďka, tak je pod videem tisíce jako hejtů a že jsem blázen a že jsem šílená a že to není přirozený a tak. A já už mám taky od začátku jako docela dlouho slibu, že o tom natočím nějaký video. Už mám vymyšlený i 3 videa, chci prostě natočit důvody, proč to děláme, abyste to prostě trošku třeba pochopili, i když s tím nebudete souhlasit, tak abyste pochopili, proč to prostě dělám, třeba. Potom i jakoby o tom, jak jim to prostě prospívá, jak jim udělali se změny a tak. Tak chci natočit o těch granulích, jaký jsou různý, jaký používáme my, proč jsme si je vybrali a tak. A taky chci natočit video o tom, jak jim vařím. Jak se skládám ty jídla, aby to bylo teda vyvážený, nějaký doplňky stravy, který používáme a tak dále. Takže určitě ty videa chystám, jenom je to prostě těžší, protože vím, že potom by bylo nejlepší, kdybych se tak na měsíc odpojila, jela někam na dovolenou a pak se vrátila s hodně dobrou náladou, až ty komentáře budu číst, protože co se budem povídat, občas se někomu na mých videích něco nelíbí, ale většinou to jsou jako docela pozitivní. Zatím ohlasy, což teda děkuju. A až prostě pak přijde nějaká vlna, kdy si budu celý den číst jenom ty hnusný komentáře, tak na to nejsem nějak ještě jako psychicky připravena. Takže jako
už na to pracuju. Mám ty videa promyšlený, mám prostě jakoby ne napsanou nějakou osnovu, ale prostě vždycky, když si říkám, jo, to bych jim ještě chtěla říct, tak se tam jako udělám prostě nějaký bodík, abych vám jako řekla fakt všechno, co chci. Ale ještě se na to video úplně necítím, ale určitě se na něj můžete těšit. Můžete mi jako napsat dolů, jestli byste o to měli zájem. Já vím, že už jste mi párkrát psali, že o to zájem by byl, ale mám ještě trochu strach. Taky mi často píšete třeba, jako mám tolik centimetrů, tolik kilo, je to OK? Tak holky, jako já si myslím, že tady nějaká váha vůbec nehraje roli, jo, to prostě... Já vím, že vás třeba trápí nějaká jako, že třeba máte nějaký kilo navíc nebo to, ale jako jestli ode mě chcete slyšet dobrý nebo špatný, to můžete se to hodit někde do nějaký tabulky jako na BMI a víte jako výsledek, já vám jako nemůžu říct nic víc. Já si myslím, že když máte 160 cm a budete mít od 50 do 70 kg, tak to bude furt jako v nějaký normě. Samozřejmě, když budete mít těch kilo 50, tak budete hodně hubený, když budete mít těch kilo 70, tak už budete třeba trochu oplácenější, ale každý jsme jinak stavený. Já jsem třeba docela jako mohutná, veliká, takže spousta lidí by taky netypovala, že vážím, co vážím. A bylo by mi líp, kdybych měla trochu míň, kdybych měla zase o trochu víc, tak už by to bylo víc znát, takže tohle se taky jakoby nedá. Každý jsme prostě jiný a nekoukejte na tu váhu, koukejte na to, abyste se cítili prostě dobře. Nechci vůbec tímhle tím videem říct, že jakoby na vás chci prdět a že prostě, když mi budete psát takovéhle otázky, že vám na ně nebudu odpovídat. Já se snažím odpovídat na všechno. Na YouTube třeba, když jsou ty komentáře takový jako nějaký stručný a není tam vyložený nějaká otázka, tak dávám třeba jako palec nahoru, že jako díky, že jsem se to přečetla. A neodpovídám už úplně 100% na všechno, ale čtu si to. Co se týče takhle zprávy na Facebooku, tak to mám jako nejradši pro komunikaci, protože píše se mi to tam prostě nejlíp s váma a jestli tam jakoby podle těch obličejů třeba ty lidi trochu pamatuju a vím, co mi psali před chvílí, ale prostě už to úplně nestíhám. Mám pocit, že u toho trávím strašného času a ne, že by mi to jako vadilo, ale nemůžu prostě sedět 10 hodin denně u počítače, protože jsem z toho unavená, tlustá, bolí mě z toho oči a radši bych jako se šla projít ven, radši prostě jdu s váma na nějaký piknik, někam si posedět, pokecat, to je prostě jakoby mnohem lepší. Chápu, že jste některý třeba z dálky, že to jako nejde a je fajn si jakoby občas takhle něco napsat, ale prostě bohužel jako... Už to tolik nestíhá, takže se na mě nezlobte, že trvají ty odpovědi díl, nebo já doufám, že vždycky odepíšu, jako nikdy si všimnu třeba nějaký starší zprávy, tak na ně odepisuju jako ještě zpětně. Ale zkuste, když mi nějakou otázku položíte, tak kouknout třeba jenom po názvech jakoby videích. Já si myslím, že to vždycky snažím pojmenovat opravdu tak, co se v tom videu dozvíte. Nebo třeba aspoň teda na tohle video, doufám, že jste se koukli, protože tady se dozvíte prostě nějaký základní věci. Jinak jakoby píšete mi hodně jakoby hezký a zajímavý otázky, že vždycky si říkám, že bych možná založila jakoby nějakou rubriku, která by nebyla vyloženě jako Q&A, ale bylo by to spíš nějaká jako taková jako poradna nebo prostě povídání, protože často se mě ptáte třeba na antikoncepci, na soju, na to, co si myslím o avokádu, protože prostě občas se zrovna něco jako děje a vycházejí nějaký články, co si prostě myslím o kosmetice, co si prostě myslím o tom, o tom, o tom, o tom. A ne vždycky jakoby by na to byla nějaká moje reakce taková, že bych na to mohla natočit celý video, když zrovna třeba jako o soje, antikoncepci a o takových věcech by to určitě šlo. Ale říkala jsem, že bych založila jako nějakou poradnu, že bych vám třeba odpověděla stylem ahoj, děkuju za dotaz, zmíním to ve videu. Nebo něco takového, protože vy byste se dozvěděli třeba něco nového zajímavého a mě by to jakoby trošku urychlilo možná práci. Já nevím, zkuste mi napsat, jestli máte třeba nějaký nápad nebo jestli natáčíte videa a máte třeba zase k tomu hodně práce, školu a tak, tak jak řešíte takovýhle hodně zpráv, nebo jak na to odpovídáte, protože mě přijde zase škoda, že když už vy si sednete a napíšete mi prostě takovou dlouhou zprávu, tak abych vám na ní jakoby neodpověděla. Taky se mě často ptáte, jestli jako hubnu, nebo že vypadám jako zhuble, jestli jsem zhubla od té doby, co jsem začala natáčet a tak, tak tohle to řeknu jenom jako v nějaký zkratce a možná bych na to taky natočila nějaký video. Rozhodně jsem nezhubla, něco jsem trochu přibrala, je to o tom, že prostě jsem byla zvyklá být 10 hodin na nohách v práci a teď jsem prostě doma. Takže i když jím jakoby stejně, někdy se snažím jíst třeba o trochu míň,
tak jsem stejně jako něco přibrala, jsem s tím trošku počítala a protože jsem líná a moc se nehejbu, tak je to jakoby na mě znát, ale jako nedám se s tím hlavu, teďka už jako do práce půjdu, chci zase si udělat prostě nějaký režim, neflákat se, nebýt tolik doma, chodit, být se hejbat a určitě to pak jakoby zase bude znát, takže já se tím nějak netrápím, ale určitě jsem nezhubla, takže o mě nemusíte mít strach. Taky mi často chodí, třeba jim 15, chtěla bych být vegankou, rodiče mi to nechtějí dovolit, bydlím s nima, nemůžu si kupovat stejně ty sojové jogurty a tak, ale co mám dělat. S tímhle jsem vlastně měla počítat, že to přijde, protože, nebo aspoň si to myslím, že velká část diváků na YouTube jsou prostě děti, nebo nějaká jakoby mladší prostě generace, tím nechci nikoho urazit, ale jako je to tak daný i prostě nějakýma jako výzkumama a statistikama. No, co na tohle říct, jako mě, já jsem si v 15 takové věci vůbec neuvědomovala, takže nevím, jakoby, jak se cítíte, nebo jak to v té hlavičce máte postavený. Určitě bych o tom prostě s rodičema mluvila, řekla jim prostě, proč to chci a zkusila to prostě nějak postupně nenásilně. Já chápu rodiče, že prostě o vás mají strach. Já kdybych asi celý život jedla maso, bylo mi 30, 40 a dítě by za mnou prostě přišlo s tím, že mami, nechci jíst maso, mlíko, nic, budeme jíst prostě jenom zeleninu a kup mi sojový mlíko, který stojí 70 korun, tak chápu, že bych asi taky měla strach a říkala si, jako, jak to budeme platit a tak. Ale prostě těm rodičům to musíte vysvětlit nějak postupně a nebo prostě ještě chvilinku počkat, než budete prostě dospělí a budete si ty věci moct nějak jakoby řídit a organizovat sami. Ale určitě bych to jako všechno nezahazovala. Je spousta věcí, které můžete prostě ty rodiče jim jakoby vysvětlit, že jo, nějaký luštěninový polívky, luštěninový jídla a takovýhle si myslím, že se doma jakoby dělají docela běžně, takže vy můžete zkusit sami vařit, kolikrát ty moje recepty jsou fakt jakoby z levných surovin, proto to i dělám, abyste si to mohl každý dovolit, každý dopřát a když něco takového doma zkusíte, rodičům to bude chutnat, upečete jim nějakou buchtu, uděláte jim nějaký třeba luštěninový karbanátky a bude jim to chutnat, tak si to třeba občas jakoby uděláte i k nějakému obědu a oni budou rádi. Takže to je taková moje rada. Ještě než ukončím tohle video, tak vám řeknu jenom dvě takové hodně rychlé informace. Všechno je to na Facebooku, takže sledujte mě na Facebooku, abyste to věděli. V pátek jdeme venčit pejsky do útulku tady v Hradci v rámci challenge Vem sa ven, co vymyslela Kača. Nevím, promiň. A v sobotu je piknik veganský zase v Hradci, takže určitě se na to podívejte, protože ráda se s váma uvidím a uděláme třeba zase něco dobrýho pro naše bříška i pro pejsky. Takže mě strašně bolí ty nohy, já už je vůbec necítím. Moc vám děkuji za zhlédnutí tohohle videa, mějte se krásně a ahoj. Nemůžeš tady šoustat krávu ve videu. Nemůžeš. No jako vážně, že ne. Lásko, potřebuji pomoc, mi asi chce zrovna hra. No super, ještě ty do toho přijď, no jo, no jo. Holky, holky zlobivý, holky zlobivý. Všichni si myslí, že jste hodně, že jenom spinkáte. Vy jo, chcete to? Jo, já budu se natáčí tady, víte? No tak to jo, tak to jo. Ana! Pomoc, ale už vážně. Lásko. Není pusu, Megan.